Jakmile zhromáždění se rozešlo, Frona se obrátila ke svému snoubenci, jenž se jí chytil jako člověk, který to ne. Vy mi věříte, že ano? Vy jste rozčilen mimo sebe, jinak byste tak se mnou nemluvil. Och, nečiním vám proto výtky, vaše postavení je rozrušující. Jednám arci jako blázen, ale nemohu se ovládati. Mé nervy byly příliš napjaty, Hrůzy toho dramatu sami by postačili, abych se minul rozumem. Ale být k tomu považován za vraha a souzen horníky bez zákonitého oprávnění. Odpuste mi, Frono. Jsem-li ve stavu nervozity. Prosím vás, abyste měla víru v má slova. Vypravujte mi všechno, co se stalo toho večera, Gregory. E, nuže tedy, ta ženština Bella lhala. Ona mluvila určitě ve smrtelném křečovitém záchvatu, když mne nařkla z tohoto zločinu po všem tom, co jsem udělal pro ní a pro Borka. Začněte své vypravování od počátku. Posadil se pohodlněji na stoličku, svinul si cigaretu a pokračoval. Byla asi jedna hodina z půlnoci, když jsem byl probuzen tím, že někdo rozsvěcoval lampu. Myslil jsem, že je to Bork a chystal jsem se znovu usnouti, když jsem pro nový hluk zase otevřel oči. Dva cizinci zdržovali se v chalupě. Byli v kuklách, jejich hlavy se skrývaly pod čepicemi s ušima. Poněvadž si Borg ode mne vypůjčil pistol, byl jsem bezbraný. Moje karabina odpočívala u dveří. V okamžiku, když jsem položil nohu na zem, abych se jí zmocnil, jeden z neznámých vystřelil na mě z revolveru. To byla prvá rána, které Laflič neslyšel. Zaboje, jenž se potom rozpoutal, dveře se sami otevřely. Byl jsem tak blízko u svého útočníka a můj skok byl tak prudký, že se minul cílem. V témže okamžiku vstal Borg a druhý cizinec obrátil se proti němu a Bele. Ten právě spáchal vraždu. Vy jste slyšela svědky. Za nastalé vřavy byla chalupa zpustošena a nábytek zničen na kusy. Ach, Frono, to bylo děsné. Borg bránil svůj život. Bela mu pomáhala, ačkoliv byla sama smrtelně poraněna. Já prý jsem měl ruce plný krve? Konečně jsem zdolal svého soupeře, držel jsem jeho ruce sevřený mezi mými koleny a byl bych ho jistě zardousil, když se tu druhý vrah vrhl mu na pomoc. Co se mohl dělat ti? Dva na jednoho. Odhodili mne do kouta a prchli. Byl jsem tak pomaten, že jsem je pronásledoval po stezce, bez zbraně a sotva popada je dechu. Přitom právě jsem se vrhl na Lafličeho a Johna. Ostatek víte. Co mne ohromuje, to je nevysvětlitelné mi té ženy. Vincent se odmlčel a pohlédl na fronu. Ona zachovávala mlčení, uvažujíc o vypravování, které právě slyšela. Váš případ je špatný, prohlásila posléze s určitostí. Jak se nám to podaří, abychom je přesvědčili? Ale já jsem nevinen, Frono, přísahám vám to. Možná, že jsem nežil jako světec, ale nikdy jsem neprolil krve, Nemluvte ke mně jako k nějakému soudci, Gregory, odpověděla na to dívka v Lídně. Rozhodnutí je v rukou soudu. Ten dlužno přesvědčití o vaší nevině. Tohle je otázka, kterou se snažím řešit. Dvě věci mluví pro vaše odsouzení. Poslední byly na slova a skvrny na vašich rukávech. Jizba jen se červenala krví, zvolal Vincent, postaviv se skokem a zvednul v své ruce k nebi s vášnivým posuňkem. Jak bych se byl mohl vyhnout ti tomuto potřísnění, zápolem s neznámým? Pochybujete-li o mých slovech? Uklidněte se, Gregory, sedněte si. Kdyby váš osud spočíval v mých rukou, byl byste okamžitě osvobozen. Ale tihle muži, vy znáte vášně davů. Ale vy neznáte vývodních svědků. Výpovědi umírající ženy v jejich očích více váží, nežli přísahy člověka živého budeme moci dokázat ti, že Bela umírala se lží na rtech? Jakou příčinu by měla, aby vás nenáviděla? Ublížil jste ji někdy, jí nebo jejímu muži? Naznačil posuňkem, že nikoli. Nevysvětlitelná to záhada. Horníci vyvodili z těchto faktů závěry, které se jim zdají samozřejmé. A my závěry ty musíme popírati. Žurnalista pohřížil svou hlavu do dlaní a tlumeně povzdychl. Nuže, já jsem neodvratně ztracen. Ne, ne, postavení vaše není tak zoufalé, důvěřujte ve mne, vy nebudete pověšen. Jak tomu zabráníte? Oni se dosadili za soudce, oni uzurpovali svá práva. Předně, odchodem ledů, stala se zase řeka splavnou a vláda a provinciální soudcové přibudou sem každé chvíle s oddílem četnictva. Mimo to, kdyby se případ ten stal naléhavým, zprostředkujeme to nějak tak, že uniknete. Toť nemožno, vy a já proti srocenému davu. Vy zapomínáte na mého otce a na barona Kubertína. Čtyři rozhodní lidé, jednají-li umluvení, jsou schopni provést čiré divy, můj drahý Gregory. Důvěřujte a všecko půjde dobře. Frona se schýlí, obejme svého snoubence a hladí ho po vlasech leč nepodaří se jí rozptýlit hrůzu, která hyzdí sličný obličej obžalovaného. Za noci přišli Jakob Wells, Del Bishop, Corlis a Baron do chalupy a dívka mohla se konečně převléci, zatím, co se její otec staral o posla. Listiny, které u něho nalezl, byly tak důležité, že je i hned přečetl a četl je ještě několikrát, vraště přitom obočí. Spolehněte se, Vincente, podotkl, louče se s že vy nebudete odsouzen na smrt tak dlouho, dokud já budu mít hlas ve schromáždění. Neboť já jsem přesvědčen, že vy jste Borga nezabil. Jaký to dlouhý a trapný den, pravil Vance, ubíraje se s fronou ke stanu, který byl pro ně vyhrazen. A zítřek bude ještě delší, odvětila ona ochable. Chce se mi tolik spát, že sotva chodím. Vy jste statečná žena. I jsem hrd na vás. Spolehejte na mne v této těžké zkoušce. Já nejsem nějaký melodramatický hrdina. Ale nezapomenu ničeho, čím bych mohl přispět k zachránění Vincenta. Pro vás. Vanci, vy jste stejně tak hodný jako udatný. Nikdy nebudu vám moci splatit i svůj dluh. Láry, fáry, já neobchoduji. ti znamená sloužiti, že ano? hleděla naň upřeně, úžasle a zmateně, vzpomínajíc minulých dnů. Věříte v možnost přátelství mezi mužem a ženou? Tázala se ho nakonec. V pravé oddané přátelství, v kamarádství, bez postraní myšlenky. Zavrtěl zamítavě hlavou. A Frona, nevědouc proč, pocítila nevysvětlitelný pocit ulehčení. V kamarádství, když víte, že vás miluje? Ano, odpověděla tiše. Vaše znalost mužské povahy jest, čehož se bojím, velmi omezená. My nejsme uhnětení z tého štěsta. Kamarádství, dejme tomu, že vás někdy občas navštívím u vašeho krbu a najdu tu muže u vás. Muže, myslíte-li, že budu moci snést viděti vás s dítětem druhého ve vašem náručí? S dítětem, které by na mne hledělo jeho očima, usmívalo se na mne jeho ústy? Ne, ne, láska se nespokojí s takovýmhle přátelstvím, Frono. Vložila svoji ruku mladému muži do dlaně a neodporovala. Myslíte, že nemám pravdu? řekl, překvapen zvláštním výrazem tváře své družky. Ona plakala tiše, neodpovídajíc mu. Frono, vy jste unavená a duševně vyčerpána. Dobrou noc, jděte si rychle odpočinout. Ne, ne, neodcházejte ještě. Jsem ovšem ochablá a sklíčena úzkostmi, ale poslechněte mne. My musíme zosnovat i plány na zítřek. Vejděte do stanu, tam najdete mého otce a barona, kteří vás očekávají. Toť divadelní, zvolal Jakob Wells, když jeho dcera vyložila svůj návrh zachraňovací. Divadelní, ale venkoncem možné, kdož ví. Kabinetní kousek, podotkl baron. Nádherný kabinetní kousek. Já půjdu s vámi. Zařvu ruce vzhůru, hlasem strašlivým. Ale vzbouřili se, odepře-li u Pak použijte pistole. Nedělejte nikdy blafu s puškou v ruce, kubertýne. Toť nebezpečná hračka. A vy se, vanci, postarejte o člun, prohlásila Frona. Zítra nebude na Jukonu mnoho ledu. Budete se držeti blízko břehu, na doslech. Až k vám Vincent přiběhne, dovezete ho do Dosnu. Odtud tam je 60 mil a vy se nebudete moci cestou ani jednou zastaviti. Spoléhám na vás, příteli, a jsem vám neskonale povděčná.